Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 14, na úvodní rámeček, ten je kružnice kruh A. Zopakujeme si, co všechno víme o kružnici a kruhu na této animaci. Takže začneme kružnicí. Kružnice je čára, kterou tvoří všechny body, jež mají od středu kružnice stejnou vzdálenost. Kružnice popisujeme malými písmeny. Tak, a teďka nějaký příklad. Bod S je středem kružnice, kterou narýsujeme pomocí kružítka. A toto čár má stále stejnou vzdálenost od středu a je to kružnice K. Popisujeme malým písmenem. Střed kružnice, bod S, zde. Poloměr kružnice to bylo v kružítku. R, průměr kružnice, prochází středem a jsou to vlastně dva poloměry dohromady. Body, které náleží kružnici, to jsou body, které pouze leží na té čáře. Bod A, bod B, všechny body kružnice. Body, které nenáleží kružnici. Takže to jsou body, které leží uvnitř kružnice nebo vně kružnice a na kružnici nenáleží ani střed S. Tak to bylo o kružnici a nyní o kruhu. Kruh je plocha, která je ohraničená kružnicí. Kruhy popisujeme velkými písmeny. Takže stejně, jako jsme si představili kružnici, tak si ještě představíme kruh. Bod, S, střed, do kružítka dáme poloměr, opíšeme kružnici, ale pozor, kruh je to tehdy, když je to i s tím nitřkem. Je to plocha. Kruh, K, pozor, popisujeme velkým písmenem. Střed kruhu, bodě S. Mhm. Poloměr kruhu, čili to, co bylo v té, tom kružítku, průměr kruhu prochází středem, až jsou to vlastně dva poloměry. A teď ten rozdíl od kružnice. Body, které náleží kruhu. Takže to, co leží na kružnici, bod A, bod B, ale také to, co leží uvnitř, Kružnice, bod C, bod S, čili to náleží kruhu. Body, které nenáleží kruhu, jsou pouze ty body, které, které leží v ně. Bod D. Takže jsme si, myslím, že docela podrobně zopakovali vše, co známe. O kružnici a kruhu.